Takže zdarte všichni frgálové a dneska bude další tedy díl 100% walkthrough needed in the depth. Jdeme se do toho pustit. Takže první co uděláte, vy zabijete tady a běžte tady na pravou stranu, vy zabijíte tady zombíky a otevřete tady tyhle ty dveře. To je totiž secret a hlavně můžete odemknout další secret tím, že máčnete tohle. To jsme udělali a mezi tím, co to tady bude, tak můžete zabít další zombíky. Dále si tady vemte box of bullets a běžte teda tady sem. Tady zabijte impa a ostatní enemáky, jak se sluší. Dále běžte tady sem a tady je totiž další secret. Tak. Že tady vy zabijíte shotgunnery. Tak. Boombac. Vemte si chaingunu a všechny ostatní náboje. Vemte si tady soul spear, protože to je item. A otevřete tady ty červené dveře. Dále vybuchněte tady za ten barel a zabijte tady tohle, zabijte tady. A zabijte tohle impa. Dejte tu páčku dolů. Tím se vám teď otevře tady tahle místnosti, ty koridory. Tady zase prověďte menší genocídku. A pokračujme. Teď zabijte všechny, co uvidíte. Běžte tudy, zabijte tady. A teď zabijte ty dva impy. Střelte tady sem, tím se vám otevře další secret. A když budete tady a otevřete to tady, tak bude další secret. Vemte všechny bonusy. Zabijte tady tyhle ty. A když to zmáčnete, tak si můžete vzít tu nádhernou motorovečku. Tak. Bonusy tady. Teď půjdete tudy. A zabijte tady. Opět běžte tady, těma uzlama, zabijte tady. Tady. A dále tady máte dva zombíky, který rychle zabijte. A tady máte další secret. Předposlední. Vemte všechno, co tady budete potřebovat. Všechny bonusy a tohoto, jak to znáte. Tady se zase prostřílejte skrz. A tentokrát jděte tady po schodech, zabijte všechny na schodech a když budete chtít, můžete si tady vzít medkit a když taky box of bullets. Tak. A teď si odemkneme poslední secret, což je tady. Rovnou vy zabijte všechny a vy zabijte tady, co jsou nahoře. Věřte mi, že život bude takhle mnohem jednodušší. Tak jo. Teď běžte dolů a vy zabijte zbytek. Když tohoto zatáhnete tu páčku, tak můžete jít tady. A tady už je východ. Ovšem, já jsem nesebral všechny itemy, jak to tak vypadá. Dobrý.
takže, jak můžete vidět, nesebral jsem všechno, takže to nemůžu dát 100%, to je škoda. Každopádně jsme tu od toho, aby jsme to dali 100%, takže se jdeme kouknout, kde jsme mohli pravděpodobně misnout na itemech a když taky na nějakých animacích. Čili tady jsme asi to. Aha. Jajajaj. No zase bude hledání, jo, tady je. A teď jenom poslední. Jaj, to bude zase na dlouhý hledání. Fail. Fail jak hrom tohle. To není možný. Jej. Tak jdeme zpátky. Jak se sluší. Dobrý. A jdeme hledat dál. No jo. Hold, bychom se neobešli bez failíků, no. Jej. Jo, takže tady jsou dva poslední itemy. A teď už jenom jeden poslední animák. Počkej, nikdy by měl být ještě další imp, já to prostě tak cítím. No. Počkej, já už vás se slyším. Tady? No, dobrý. Teď už máme oficiálně 100%, takže můžeme jít zpátky. Jdeme, otevřeme, jdeme dolů a smáčkneme. Nuclear plant. Dokončený. Tak dobrý. Trvalo mi to mnohem díl. Každopádně tohoto už je na další epizodu. Toxic Refinery. Nás bude čekat příští epizodu. Takže budu rád, když dáte odběr, like, komentář. No a že to možná i nasdílíte, jestli budete chtít. Tak jo, milí frgálové, zdraví vás tady Prkal a mějte se hezky u dalšího videa. Zdar.